Buongiorno, signorini. Pardon, ne, pardon. Čusej, já jsem Josh Verejka. Dneska tu máme další videjko z Minecraftu. Dneska, lidi, máme takovou jednu zajímavou minihru v Minecraftu. Jmenuje se to Papa's Pizzeria. Pokud tuhle tu minihru neznáte, tak si říkám, že už jsem asi fakt jako starý. Protože, co si tak pamatuju, tak ani ne, když jsem byl malej, ale když mi bylo třeba tak kolem 15 let, tak prostě vím, že na internetu frčely minihry jako Papa's Pizzeria, Papa's Fregeria, Frogeria, Vafia, no prostě takovýhle různý minihry. A šlo o to, že v podstatě vy jste měli vždycky nějaký obchod, jako třeba umdáčko, já mám tady takhle pizzerku, tak jste měli prostě třeba prostě pizzerku, měli jste třeba jogurtárnu, měli jste, já nevím, vaflárnu a palačinkárnu, no prostě takovýhle obchody. A vaším úkolem bylo dávat vždycky třeba jako prostě dělat tam ty pici, dělat ty wafle a takhle. A podle toho, jak jste ji udělali dobře, tak vždycky jste za to dostali určitý počet peněz. A takhle jste prostě mohli prostě pokračovat dál a dál, vždycky jste dostali nějaký upgrady a podobně. Vím, že to byla strašně dobrá minihra, mě to vždycky tehdy hrozně bavilo hrát třeba ve škole a podobně i na mobily. Myslím, že to podle mě existuje ještě teď, možná nevím. A je to fakt super. Takže dneska tu máme Papa z pizzerie a je to lidi prostě. Budeme dělat prostě pizzu v Minecraftu a bude to prostě paráda. Takže doufám, že se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a jdeme se do toho pořádně vrnout, když tady bude 800 likeů, bude to prostě paráda a jdeme na to. Takže já ani reálně nevím, co teďko reálně máme dělat. Máme tady teda nějaký obchod, kde teda momentálně teda máme udělat nějakou pizzu. A máme teď teda si na začátek vybrat, že si máme teda dát nějakou jako obtížnost. Dáme si zatím easy, jo, lidi. Vůbec reálně nevím, jak to bude náročný, takže radši si dáme tam prostě easy. Tady máme dokonce nějakou knížku. OK, tady máme teda, koukám, že nějaký ingredience. While in the kitchen lobby, press the start button, jasně, blablabla, OK, tady potom teda máme nějaký teda ty toppingy a že ketchup, sejra, potom tím to můžeme restartnout, recepty, oh, počkej, tady budeme toho mít docela dost, ty krása, to tak dobře, dáme si zatím start. OK, reálně ačko nevím, co mám dělat. Počkej lidi, Rádi, počkej, dělám to nějak špatně, lidi, dělám, jo dobře, takže dali jsme tam tohleto, tak teď si máme vybrat, dali jsme tam nejdřív ketchup, dali jsme tam sejra a teď máme dát co? Chci tam dát, aha, já jsem dělal celou tuhletu pizzu špatně, lidi, uděláme to ještě jednou, takže chce ketchup, sejra a chce rajčata, je to správně? Je to správně? Já doufám, že to je správně, protože jestli to je špatně, tak mě ten papa jako... Ten mě jako dostane, jako co si budem, jako... Ráně, teďko nevím, jestli jsme to udělali What? Trošičku ráně, teďko nechápu, jak se to vlastně ovládá? No co tak jsem z toho pochopil, tak teda dělali jsme zatím úplně totálně všechno dobře, tak jdeme to teda zkusit znova. OK, chce tam. Ketchup, chceš tam sejra, chceš tam šunku, chceš tam papričky a ještě tam chceš rajčata. Easy, ne? Já reálně teďko nevím, co ještě jiného bych ti tam teďko měl dát, jo. Tam psali, že buď to máme takhle nechat teďko jako vyprchat a ta pizza se jako odešle. A? A je to, ok, takže pohodička. Tak jo, teďko tam teda chceš asi, koukám, že barbecue omáčku, to je ta hnědá. Chceš tam sejra, chceš tam rajče, chceš tam asi, předpokládám, že jalapeños, nic jiného bych si netipnul, že jiný to bude. A chceš tam asi houbičky. Jo, jenom právě přemýšlím, kde mám, ještě tam právě tady má být nějaký jakože use button, ale ten žádný tady jako teda jako nemám, takže asi předpokládám, že to dělám momentálně správně. Jo, dobrý, evidentně jsme to odevzdali nějaký správně, takže zase chceš rajče, chceš tady sejra, chceš zase další šunku a chceš samozřejmě houbičky. Mně přijde, že to je taková ta klasická šunková pizza, akorát já tam nemám rád ty houbičky. Lidi, když tak napište do komentářů, budu strašně moc rád, když mi napíšete dolů do komentářů vaši nejoblíbenější pizzu, kterou si rádi dáváte. Protože já zatím si teda furt dávám buď margaritu, a nebo si dávám šunkovou, ale bez žampionů.
Bože, šampiony fakt nemám rád. OK, barbecue omáčka, sejra, chceš potom teda takovýhle klasický papričky, chceš tam cibuli, dobře, tak to jsme ještě neměli, Maki má ráda hrozně cibuli, na tom se vždycky divím, no, jako nechápu. Dám tam ještě ty rajčata a to je všechno, nic jiný tam nechceš, OK. Já Maki si dává vždycky hrozně ráda, co ona si to přesně dává? Vždycky tam jsou na tom nějaký ty artičoky a takhle, ježiš, má tu nějakovou, tu má ráda strašně a pak má ráda ještě něco a teď si nedokážu vůbec vzpomenout co, takže chceš tam barbecue, chceš tam zase sejra, chceš tam, to nejsou rajčata, to jsou pepperoni, OK, a tamto sakra, to je co, to bude podle mě kuře, no tak já doufám, že to dáme správně a chalapeños, no tak co to je sakra za pizzu, tohle to není moc dobrý lidi, tohle to nevypadá, že je moc dobrý. To fakt ne. Dobrý, chceš tam ketchup, chceš tam sejra, chceš tam... Proč to vypadá jak pomeranč, to nahoře. No dobře, je to evidentně asi rajče. Takže tohle je taková ta klasická asi... Margarita? Jo, ale... I když ty rajčata tam jsou takový jako... Nevím no, já moc teda rajčata, takový ty klasický rajčata moc jako nemám rád v té pice, teda bych se přiznal. Fakt jenom nejradši, když prostě tam je ten základ, prstnete tam ten sejra, třeba na to dáte ještě nějaký ten, nějakou tu zelenou věc, tu bazalku a takhle, to mi prostě instantně stačí. OK, dáme tam teda, kurňa, mám takový dom, že jsme to podělali. Dobře, no tak dáme tam teda šunku a dáme tam houbičky. Use button. Jasně, pravým tlačíčkem stačí, když to má odklikneme a je to hotový. Dobře, tak to je v pohodě. OK, barbecue, sejra, rajče, papričky, houbičky. Pravý tlačítko, jdeme dál. Já jsem degeš. No to dobře, tak dáme teda tomato a sejra. To je moje nejoblíbenější prostě. To je to nejoblíbenější, co může být. Takže tohleto a chceš ještě chalapeños. OK, mě by rádi zajímalo, jako co, jakoby... Co se stane, když prostě jich uděláme třeba 20? Mám takový dojem, že tam jakoby jim dělaný jakože high score. Teďko jsem teda podělal za spicu, já jsem dal pravý tlačítko. Jo, nebo jsem mi dal automaticky zase další to hra. Tady si vlastně můžeme dát právě high score. A ono by se mi mělo, jo, na normálu mám 0, ale když dám easy, tak máme 10. Právě, že tam jde o to, jakože ono se nám asi prostě dá jenom jakože high score a to je asi všechno. Trošku jsem předpokládal, že se nám tady budou dávat jakoby ještě nějaký jako, jak to říct, nový ingredience nebo něco takového a ono evidentně ne, což je pěkně na prd. Hele, dobrý, ale dáme si teda normál, protože já jsem zvědavý, jako jak to teďku bude těžší. Takže, tohleto a kuře, dobré, dál. Tady potřebujeme tohleto, to je salám a rajče, dobrý, jdeme dál. Barbecue, sejra, salám, kuře, chalapeños, konec. Dobře, tohleto, dáme tam ještě salám a rajčata, OK. To jsou kombinace, co to sakra je. Fakt jako reálně nechápu, co to sakra je to za kombinace. Divím se, fakt se divím. Už máme 5 pic za sebou, takže to je docela fajn. Peppers, OK, ty cibuly a tohleto a máme to, paradička. Teďko tohleto a cibuly, OK, tak. A co teda bylo vždycky v té ještě minihře jako fajn, co si tak jako pamatuju, tak bylo to, jenom přeju tohleto a tohleto, že vlastně vy jste tam museli i tu pizzu opejkat. A vlastně taky na tom právě záleželo, jako jak jste ji opekli a podobně, což vlastně v této minihře neděláte vůbec. Což je teda docela dost napr, teda abych se přiznal. Je docela škoda, že do tady teda, jako, teda nemůžete jako třeba i nějak jako zapejkat tu pizzu a podle toho, jak ji opečete, tak prostě dostanete tolik bodů, jo. Bylo by to dobrý, kdyby to tak jako fungovalo i tady, ale bohužel to tak evidentně nefunguje, což je fakt škoda. OK, dáme tam tyhle ty věci, ještě jenom takhle to kuře. Zatím musím říct, že se mi docela jako vede, jako já si myslím, že bychom klidně mohli dál takhle furt pokračovat jako do nekonečna, co si budem. Ale bojím se toho, když tak to bude pěkně hnusný, bojím se toho, že já bych tady prostě takhle hrál prostě furt dál, jo. Já bych reálně furt hrál dál takhle. prostě bych furt neustále pokračoval, že jo, tady prostě děláme další pizzu, že jo, tohle.
Samozřejmě. Škoda, že nemáte prostě aspoň, že by se vám odemkly nějaký ingredience. Že je to prostě jenom minihra o tom, že prostě jenom klikáte nějaký ingredience a to je všechno. Kdyby tady prostě bylo něco udělané to v tom stylu, ne, jsem dement. Kdyby to bylo udělané v tom stylu, že, hele, na začátek máš jenom rajče, salám a feferonky třeba, jo? A teďko z toho udělej prostě nějaký pici podle toho, jaký si ty villageři objednají. Chápu, dobře. Ale jelikož je ta minihra dělaná jenom v tom stylu, že prostě tady máš nahoře napsaný, co tam máš dát a jako nic víc, tak je škoda, že to takhle prostě udělali. Prostě podle mě je to špatně využitý potenciál ty minihry, jako teda bych se přiznal. Je to špatně vytvořený potenciál. Já jsem doufal, že to bude vypadat lépe, že tam bude nějaký ten progres, prostě chápem se. A mohlo by to dopadnout jako dobře, no ale bohužel. Bohužel to tak není, takže asi takhle, tak. Teďku tam dáme tyhle věci, chicken, tohleto a cibulka, parádička. Takže já myslím, že to asi tady po nějakým tom 25. kole asi to ukončím, protože přece jenom furt je to jenom jedno a to samý do kolečka. Mně přijde, že se dokonce i některé ty ingredience už tam prostě automaticky dávají jako dohromady. Že, no, dohromady, že se to tam dává už po sobě všechno, chápem se. Že už jsme to tam jich měli kolik, jo. Tak. A je to hotový. Počkej, my to dáváme od znova, aha, sorry. Takhle a je to. Tak. 26. pizza. 26 pizz jsme dneska lidi udělali. To je parádička. Takže já teďko podělám ty pizzy. Dal jsem 26 jako high score, chápeme se, na normálu. A přijde mi, že i na tom to bylo furt jako stejný, abychom na to měli prostě asi méně času, nic víc. Takže asi tak, lidi, já doufám, že se vám video líbilo, pokud hodíte like, uvidíme se ještě někdy příště u nějakého dalšího zase videjka z Minecraftu, nebo z něčeho jiného, a zatím se mějte, tak zatím, čus.